Hej, vy tam, co vy víte, co tomu říkáte? Jo, co tomu říkáte, co vy víte? Drbale, myslím, že se nám podařilo je překvapit. Jo, šéfe, mohli bysme na ně bafnout a zase zalíst do díry. Charlie, slyšel jsem, že prej jsi byl odsouzený k smrti. Ne, neřekl bych, že by mě k něčemu takovému odsoudili. Jasně, já ho dostal ven. Dneska to čáry není bál, dnes život je spíš samá zlost. Můžu si taky vsadit. Ale přesto táhnem dál. Hej, chlapci, nezbylo tam pár kostiček pro starýho kámoše. Proč se handrkovat o pár kostí, když můžeš mít celou pečinku? Jo, Charlie, Charlie, ty se vyzdáš, Charlie, jsem na tebe hrdej. Charlie, zaspívej. Správnej pes něco vydrží. No jasně. Správnej pes něco vydrží. Já poznal zlej svět. To vím. A špínu a jed. Jo, fakt. A nějakej dráp mi žrádlo schráp. I děvček mě pasled. Teď lže. No a koukej, já furt jsem živ. Neboť pes něco vydrží. Jo, pes něco vydrží. Jo, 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 jo. Správnej pes něco vydrží. Byl to strašnej čas. Snášel hic i mráz. A přesto ale ještě stále běhám jako ďad. Jak jarní příval od vestrži. Neboť pes něco vydr, pes něco vy, jo, správnej pes něco vydrží. Ten vám má kliku jak Itál. A hrdej je jak Germán. I čínská hehelstivost je v něm. Myslíš, já bych řekl klid Angličana. Má šarm jako Španěl. No zkrátka já, jak se mi zdá, nejsem co jsem. Tak říkej mi mnoho pes. Jedno heslo má ten pes. Tak do toho! Jo, pes něco vydrží. Vydrží, moc čas ho měl hlad, tím pádem se spad, žít počestně se snažil, i když jindy hřeší rád. A dnes, když nic nás nedrží. Měl jsem žízeň, měl jsem hlad, často neměl jsem kde spát. Jediný čak, co jsem znal vždycky a všude, vyhrává. Tak bacha před psí plůt drží. Správnej pes něco vydr, pes něco vydr, pes něco vydr.